Tak holky, půjdeme. Pojďte, Tesinko, Gino. Tak hezký den, vítejte u dnešního dalšího natáčení. Všechny zdravím, děkuji za odběr. A určitě dejte nějaké lajky a dejte tam nějaké povídání. Máte tady dotazy, podněty, znamená, máte tady nápady, o čem by mohly být další videa, co vás zajímá, a sledujete určitě, že se věnujeme historii, prehistorii a přírodovědě především. Něco málo se objevuje i zeměpisných míst, protože ta jsou často spojená s nejrůznějšími nálezy, paleontologickými i takzvaně paleoantropologickými, čili našimi dávnými předky či jejich příbuznými. Dneska vyhovuji povídání, které má směřovat o našich občas chovaných zvířatech, jako jsou ne tentokrát pejsci, nebo kočky, nebo jiní savci, jako jsou třeba křečci, ale budou to povídání o želvách. Jednak se podíváme na suchozemskou želvu a potom se podíváme na vodní želvu. Prakticky jsou chovaný docela častějc vodní želvy. Vodní želvy není zase extrémně složité je odchovat. Svého času, když jsem měl ještě kdysi dávno udělaný inkubátor, relativně hodně přesně fungující akvárium s hromadou pěnového polystyrénu a se speciálním systémem držení vlhkosti o složité monstrum, tak jsem tam měl od jedné chovatelky vajíčka želv a ta se velice úspěšně dožila momentu klubání želv a želvy se vyklubaly a už dávno, dávno vyrostly v obří gigantické želvy nádherné. Jo, takže želva nádherná, čili ta naše nejvíc chovaná vodní želvička, tak svého času stála, já mám strach, že do 100 koruny, že to bylo. A informace byly, že to je vodní želva a že je takhle malinká, že vyroste něco málo, že tak zůstává. Čili dostáváme se do oblasti takových mýtů, mytologií, pověr, klíše a podobně, kdy třeba o želvách se říká, jak mají neobyčejně houževnatý život, jak všechno vydrží a jak mají pevné, neuvěřitelně pevné krunýře. Ve škole jsem děsil děti tím, že i želva, jako každý jiný živočich, podléhá zákonům velmi neúprosné biologie. Čili nemáš D vitamin, nefunguje ti látková výměna vápník-fosfor, nejede tam vápník, měknou ti kosti, křehnou ti kosti, šmitec, křiví se při růstu ta kost. V případě krunýře, tak krunýř a konce jsou neveselé. Deformace, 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 prasknutí a podobně. Když člověk trošku něco ví o veterině, něco ví o těch různých heslech a na správných názvech, není problém si vygooglit strašné věci, křivení kostí, křivení páteře u nejrůznějších ještěrů, plazů a sem patří želvy. Plazy jsou obrovská skupina a želvy jsou, ono je všechno prastaré, i savci jsou velmi prastará skupina. A stejně tak želvy jsou prastará skupina a já to trošku otočím, abych tak nějak vyhověl starým trendům veterinární medicíny a řeknu, že jak to jenom jde, tak ti plazy a současní plazy tak se snaží porušovat tu
koncepci toho primitivního plaza a mění tu konstituci toho těla, jak v té vizáži, jak té stavbě těch kostí, stavbě těla, tak i ve fungování toho těla, tak aby hodně se blížila k savcům mnohým ohledem. Takže tady to asi bude na stejno, tudíž představa, že studenokrevné zvíře znamená, že budu mít želvu, která vydrží všechny rozdíly teplot, jestli studená nebo teplá, tak to je v podstatě jedno, protože ona si nic neovládá a tak dál. Tak to už je jedna z takových věcí. Takže spíš počítejte naopak u toho chovu těch plazů, že ty podmínky pro ně, pro fungování těla, té fyziologie, musí se rovnat savcům. Čili musí si navýšit tu teplotu nějakým způsobem, a což je chování. Takže želva se nám pod žárovkou, pod zdrojem ohřeje na správnou teplotu. Ona je autonomní jednotkou, má neurální tkáň, má tam své receptory, zjistí, jestli je teplo nebo zima, odhadne to velice přesně a pak se přesune, když se začne přehřívat, do chladnějšího místa. Čili v akváriu, v akvateráriu, v teráriu, nebo tam prostě, kde u nás doma ty želvy, ať vodní nebo suchozemské, žijí, tak musí se někde dobře prohřát. Ba dokonce, když je to potřeba, si vyrobit vlastní horečku, že mírně si navýšit teplotu na ten běžný normál. A zase místo potřebují velmi nutně, kde se schladí. A regulují si ty plazy teplotu sami. Že to je velice důležitá věc. Potom je tam, co bych tam vysvětlil, je v rámci toho fungování, to ozařování nějakým tím zdrojem lampy. UVB se to, myslím, jmenuje, to Bčko je tam důležité. A je to proto, že si v kůži vyrábí celá řada i my, čili celá řada živočichů, vitamin D, který potřebujeme k zpracovávání vápníku. Pardon. To znamená, že ten vápník musí obsahovat potrava. Kolikrát v těch chovech dobrých chovatelů vidím, že tam jsou sepiové kosti. A čili možnost, aby si navýšilo to zvířátko vápník tak, jak potřebuje. Potom je správná volba krmení. Stop, holky, stop. My tady počkáme chvilinku. Potom je to ta správná volba krmení a o tom si zase povíme někdy příště. Hezký den, zdravím, tady byli Borbalák.